předávám slovo Vladimíru Doměstskému, který vás seznámí s tím vlastním průběhem organizací dnešního turnaje. Takže první zápas je Boškovice Blansko. Takže já myslím, že za 5 minut můžeme začít. Skončili sice na 4. místě, ale myslím, že nám předvedli dobrou hru, kombinační a přejeme. Pátý člen týmu bude odměněný bronzovými medailemi. Toto potlesk pro družstvo Orel Košice. Ten přebírá pohár za druhé místo a poprosím ostatní členy družstva, aby si přišli převzít stříbrné. Krásný výkon, musíme těch na hřišti srdíčko.